Pokud někdo ze zastupitelů požaduje, aby bylo jeho vystoupení zaplaceno doslovně, to se bude upozornit návrhy usnesení, pozměňující návrhy, podávají to usnesení na žlutých formulářích návrhového výboru, a rovněž všechny interpelace podávají to usnesení na zelených formulářích. Potřebné formuláře máte k dispozici na stolech a můžete si vystoupit návrhového výboru občané, kteří by chtěli hovořit. Tak aby se přihlásili, prosím, v souhledu s jednacím řádem do diskuze u návrhového výboru a prokázali příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení a tomu předložení občanského průkazu nebo vpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům podávají občané v souhledu s platným jednacím řádem, je písemně na formuláři, který je k dispozici u návrhového výboru nebo u prezence. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, ti, kteří nejsou, to jsou omluveni všichni. Dovolil bych si, abychom poprvé dnes hlasovali o ověřovatelech zápisu, navrhuji pana Zbyňka Pastrňáka a paní Janu Kornovou. Má k tomu někdo něco? Nemá. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? Všichni pro, děkuji. Složení návrhového výboru bych navrhnul ve složení pan zastupitel Bobisu, paní zastupitelka Papilová, pan zastupitel Krejčí. Jsou tomu nějaké připomínky, návrhy, které nevidím, čili po zaznění zvukového signálu bych hlasovali, kdo je prosím pro, proti a zdržel se. Všichni pro. Prosím bych navrhovat výbor, aby zaujal místa u stolku návrhového výboru po mé levé ruce, vzal si hlasovací kartičky, aby jste mohli na místě hlasovat. A jakmile zvednete místo, budeme pokračovat v jednání. Tak, vidím, že návrhový výbor je na místě, takže v tuto chvíli bychom si přikročili o hlasování programu, který máte před sebou, který byl schválen radou a řádně poznámen. Otevírám rozpravu programu. Takovou programu nevidím, čili hlasovali bychom programu tak, jak byl předložen radou, zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Tak, závěrečný účet je prvním bodem dnešního jednání, poměrně důležitý materiál, který rekapitulujeme a uzavíráme financování loňského roku. Ke schválení předkládám závěrečný účet naší městské části a roční účetní závěrku za rok 2022. Dokumenty jsou vám předloženy ve formě přehledu o ročním hospodaření, který byl zpracován na základě čerpání výdajů, nákladů, plnění příjmů a výnosů naší městské části. Velmi rád vám sděluji, že hospodaření městské části skončilo přebytkem ve výši 1,6 milionů korun a závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2022, který je součástí materiálu, zní při přezkoumání hospodaření územního celku městská část Praha 13 a rok 2022 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Ten materiál, který dnes budeme schvalovat, je rozdělen na 5 samostatných ucelených částí. První část zahrnuje celkový dosažený výsledek hospodaření podle jednotlivých kapitol a tříd, včetně podrobných tabulek. Druhá část podává přehled o zdaňované činnosti. Třetí část podává přehled o hospodaření příspěvkových organizací a obsahem čtvrté a páté je zpráva auditora a roční účetní závěrka. Jak jsem uvedl, skončili jsme v přebytku. Příjmy za rok 2022 byly schváleny na necelých 450 milionů korun, v průběhu roku byly upraveny na 653,9 milionů korun. Skutečnost dosáhla 598,3 milionů korun. Výdaje byly schváleny výši 448,2 milionů. V průběhu roku byly upraveny na částku 755 milionů a skutečné čerpání bylo
592,5 milionů korun. Městská část hospodařila dle schváleného rozpočtu. Lze konstatovat, že žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet nenastaly. Příjmy byly stejně jako v minulých letech, pro příjmy byly nejdůležitější transfery. Jejich podíl na příjmech byl skoro 86%. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporný a je zřejmé, že rozvoj městské části úřadu a činnosti vykonávané jsou v podstatě plně závislé na dotačních zdrojích. Z uvedeného důvodu tedy nelze podceňovat jakékoliv dopady v propadech výše popsaných příjmů, to znamená peněz zvenku. V roce 2022 jsme přijeli transfery ve výši 492,5 milionů korun. Jednalo se o transfery ze státního rozpočtu, od hlavního města Prahy a celkové převody zdaňované činnosti. Lze konstatovat, že v průběhu celého roku byly naplánované transfery plynule naplňovány. Zbývající příjmy, daňové, nedaňové, investiční patří vlastních příjmů a pouze doplňují strukturu příjmové oblasti městské části. Vlastní příjmy nepatřily v minulých obdobích zásadním zdrojům celkových příjmů, tam se jedná o výnosy z pronájmu, z poplatků a podobně. Daňové příjmy byly naplněny ve výši 78,2 milionů korun. Z hlediska objemové má zásadní podíl naplnění této třídy daně z nemovitosti, která dosáhla zhruba 52 milionů korun. Příjmy z této třídy byly nadále plněny především místními správními poplatky. Nedaňové příjmy byly naplněny ve výši 17,2 milionů. Byly to příjmy z přijatých úroků z běžných účtů městské části, z nařízených odvodů, příjmy z pokut, pojistných událostí, splnění zahrazení nákladů při provedení exekucí a nákladů řízení dle daňového řádu. Výdaje dosáhly výše 592,5 milionů korun. Souhrnně lze konstatovat, že výdaje naší městské části směřovaly především do oblasti školství, dále do rozvoje obce a infrastruktury, zdravotnictví, sociální oblasti a státní správy a samosprávy. Investiční výdaje byly schváleny ve výši 405 milionů, dále byly navýšeny v roku a skutečnost dosáhla 458 milionů. Investiční výdaje byly plánovány ve výši 42,4 milionů korun a byly následně upraveny díky transferu na částku 212,3 milionů korun. Čerpali jsme 134 milionů korun. Investiční výdaje směřovaly zejména do revitalizace zeleně, parků, veřejného prostranství, hřišť, sportovišť, na výkupy pozemků, na investice ve školství a na investice do venkovních prostor. V průběhu roku byly realizovány ty největší akce, které bych jmenoval rekonstrukce dětského hřiště u jezera, ve stavu mateřské školy, ve fakultní základní škole mezi školami, rekonstrukce oken a dveří na mateřských školách, přístavba objektu Trávníčkova, to je Lukáš, výkupy pozemků, rozšíření skateparku Žiny, revitalizace parku Praze 13 a rekonstrukce výtahů zde na radnici. Jsou asi ty nejdůležitější věci, které bych k tomu chtěl říci a v tuto chvíli bych otevřel rozpravu v závěrečném účtu. Rozpravu v závěrečném účtu uzavírám. Je někdo přihlášen k závěrečnému účtu, pane předsedo? Pan Zeman. Opatření pro prostě domácnosti ohledně inflací zvýšilo 13 milionů
Děkuju. Já rozumím tomu těch mojich ohledů, to je docela dost, kde je chyba. Druhá věc, nečerpány školní obědy pro každého, částka asi 100 milionů korun. Třetí věc, dotace u spolku, tam asi 7 milionů korun nevyčerpáno vůbec. Mluví se taky o panu ubytované mobility, kdybych se ho mohli poslat, tak bych jako někdy předem. To je asi to nejpodstatnější. Děkuju. První věcem, které jste zmiňoval, obědy a opatření proti inflaci, tam dochází k čerpání zejména letos, protože ty finanční prostředky, které jsme dostali k schválení zastupitelstvím hlavního města na sklonku roku 2022, čili to čerpání přichází letos a udržitelnou mobilitu, to už to se dovolíte s tou návrhovou výboru a určitě vám poskytnout. Dále do rozpravy k závěrečnému účtu nemám nikoho přihlášeného, po zaznění celkového vysvětlení budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Osmnáct pro, nikdo proti, zdrželo se 11, návrh byl přijat, děkuji. Dalším bodem je rozbor hospodaření za první čtvrtletí, účetní závěrka kraje 13 za první čtvrtletí. Předkládám tento materiál na vědomí. Zastupitelstvo hospodaření skončilo přebytkem prvním čtvrtletím výšících 25 milionů korun. Nenastaly žádné závažné skutečnosti v prvním čtvrtletí, tak jak jsem avizoval už v závěrce minulého roku. Opět nejvíc do oblasti školství a sociální kulturní oblasti. Příjmy rozpočtu byly schváleny 497 milionů, navýšeny na 514, protože jsme tam dostali nějaké transfery mimo městskou část. Daňové příjmy byly naplněny nebo úplně výši 7,6 milionů korun, nedaňové ve výši 3,5 milionů korun, transfery byly plněny ve výši 94,1 milionů korun. Výdaje rozpočtu dosáhly 80,4 milionů korun. Nedocházelo první studentním žádným nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů. Celkově nižší čerpání bylo odměněno nižším čerpáním výdajů v průběhu celého prvního čtvrtletí roku 2023. Mimo jiné též proto, že rozpočet byl schvalován až v prvním čtvrtletí roku 2023. Materiál prošel finančním výborem a je dáván na vědomí zastupitelstvu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Tak, hlásí se pan zastupitel Trnota. Já mám takovou drobnost. Jedná se o kapitolu školství, ten transfer na projekty OB Praha. Já v podstatě nerozumím tomu obratu polrůstu, protože mě to jazykově vůbec nedává nějaký smysl, tak jestli by někdo nemyslel, co se pod tím skrývá. Polrůstu. Polrůstu je rotační program Evropské unie, takhle zní překlad, víc k tomu nemůžu říct. Děkuji, Praha polrůstu za to. Dále do rozpravy. Nemám nikoho přihlášeného, budeme po zaznění takového signálu budu číslo 2 hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, a kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, 10 se zdrželo, děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc březen a duben, jsou rozděleny na bez vlivu na výši rozpočtu a na vliv na výši rozpočtu, navýšení rozpočtu nastane ve výši 97 927 000, jsou tam transfery právě zejména z hlavního města Prahy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Pan zastupitel Temuta, ano. Ještě na tom školství, když se tady zeptal, jak jsou ty na ty preventivní programy, tak
On tam je třeba pracuje škole prevence s proximum sociále a pak jsou tam teda nějaké další projekty. Já osobně mám spoustu zkušeností tady s těmi projekty, ta proxima sociále, co jsem měl možnost tak sledovat, tak ta efektivita je strašně maličká. A největší efektivitu teda mají ty projekty, které si dělá sama ta škola. Tak jsem se chtěl zeptat u těch ostatních tam, jestli si to budou dělat sami, nebo jestli to budou nějakou takovou instituci. Teď šli do škol dotace, na které si požádali oni na své programy. My samozřejmě bychom byli daleko radši, když vychází ty požadavky přímo od škol, protože jsou to věci, které je opravdu zajímají, ale pak jsou věci, které jsou dotovány třeba i hlavním městem Prahou a jsou přímo určeny na ty konkrétní programy, které platíme my, ale upřednostňujeme a jsme vždy rádi, když škola má určitý svůj záměr, jakým způsobem postupovat v těchto věcech. Teď třeba konkrétně jsem obesílal školy ohledně programu Příběhy našich sousedů, které má na starosti, které vlastně jsme původně organizovali my jako městská část pro všechny školy, ale teď jsme to rozdělili mezi jednotlivé školy a chceme, aby se přihlásili pouze ty, které třeba o tom mají zájem a mají dobré zkušenosti. Takže nebráníme se žádnému způsobu, jak to dělat, a vždy upřednostňujeme spíše to, aby každá škola si to organizovala spíše sama, dali jsme jí na to peníze. Na druhou stranu je třeba říct, že pro některé školy je to spíš zátěž a je radši, když to organizujeme my, protože přeci jenom chtějí plnit svůj vzdělávací program a ty věci, které jsou nad rámec nebo navíc, někdy pro ně můžou být spíše zatěžující. Děkuji. Otevírám teda, rozprava je otevřená, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o zazvění zvukového signálu. Kdo je pro, proti, zdržíte. Pro 19, kdo proti, zdrželo se 11. Děkuji. Čtyřka je standardní materiál informace o zhodnocení peněžních prostředků, tam jsou zvukové sazby a v tabulce, jakým způsobem byly zhodnoceny. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám. Zazvení zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji, bylo přijato. Bude číslo 5 je žádost nebo žádosti o finanční dotace na zabezpečení sportu na Praze 13. Je to nebo žádost, kde je to sportovní hala Lužiny. Dále tam byla důvodná zprávy soukru Panteři s tím, že zasedla dotační komise. Žádost SK Lužiny byla v úkladné analýze s tím, že doporučila, aby z ní byly vyškrtnuta elektroinstalace a výměna související s energetickými úsporami. A dále spolek Panter nedoložil požadované dokumenty v termínu, čili je zde žádost na doporučení komise a rady. Materiál, který schvaluje poskytnutí dotace SK Lužiny ve výši 250 tisíc korun. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, do které je přihlášen pan zastupitel Musala. Děkuji za slovo. Já jsem to, že mám věc, že Hala Lužiny je svým způsobem zvýhodňována na úkor jiných sportovišť zde na Praze 13, protože je to vlastně soukromý provozovatel, který od nás dostává pravidelně dotaci. Za posledních 10 let je to více než 6 milionů, kolik městská část na tomto provozovateli věnovala na dotacích. A jiní provozovatelé sportovišť se bez takových prostředků dokážou fungovat na to čistě na koneční bázi a vydělat si na sebe. Čili v okamžiku, kdy věnujeme ale investiční prostředky, měli bychom to dělat s nějakými podmínkami typu, jaké typy sportu budou v té hale provozovány,
za jakých podmínek do ní mají občané Prahy 13 vstup a tak dále. Mělo by to být součástí nějaké politiky a věnování takových prostředků by mělo být podmínkováno. V daném případě tomu tak není a ty prostředky prostě udělujeme bez dalšího. Z mého pohledu to není správné. Pan zastupitel Termonta. Já teda bych se taky chtěl zeptat na tu SKH Ženy, proč teda z jakého důvodu, když tam je ta dotace, proč teda ne ta elektroinstalace, proč náš výbor se už nestakle s tou elektroinstalací. A potom bych chtěl podat návrh ještě usnesení na vypustit s usnesením dotaci pro taekwondo VPF u Praha, protože to je ta věc jako ve finančním výboru prošlo jen tak tři kudy má. A to je trošku nevíží, jako, protože to není žádná nějaká předpřípravo toho, kdo teda tam chodí, kdo tam nechodí a potom by se mohlo stát, že nám tady chodí výrozci, kteří ovládají tohle to. Takže ten nám usnesení a pak je na ten dotaz, proč teda finanční výbor nedokončil tu elektroinstalaci. Tak, technicky pan zastupitel Drábek. Já bych se rád vyjádřil, protože jednak jsem dostupitelů finančního výboru, jednak jsem dostupitel na dotační komise. Co se týče energetických úspor a dalších věcí, na které je možno žádat dotaci, tak vždycky upozorňuji na toho žadatele, aby nám doložil, zdali o dotaci zažádá. Pokud o ní nezažádá, neprojevil snahu, nevidím důvod, proč bychom to jako městská část měli financovat. Dostat pro vysvětlení to v tom případě stačí. A co se týče taekwonda, tady teda v tom materiálu žádný taekwondo nevidím, takže jako nevím, proč se tomu vyjadřovat v tomto bodu. Děkuji. Tak, já myslím, že bylo odpovězeno, čili vidím zde žádný protinávrh, respektive byl zde protinávrh na taekwondo, ale ono to na taekwondo nic není, takže to asi nebudem zařizovat. Pan zastupitel Termonta se hlásí, pak pan zastupitel Termonta. Já teda to tady vidím, tady návrh 50 tisíc taekwondo, je to do klub Praha, komise 3x3 pro, vlastně drželi. Možná, že to rozhodnější úbohy, to má komise, ale jak ta dotace tady je? Já jenom vysvětlím, vám do toho vstoupím. To je kompletní materiál, který byl v té dotační komisi, nicméně my hlasujeme o usnesení. A usnesení je, schvaluje poskytnutí dotace SK Lužiny ve výši 250 tisíc, za druhé návrh smlouvy poskytnutí dotace, Římská dvě ukládá starostovi, blablabla. Čili chápu, vy čtete důvodovou zprávu, kde je celý zápis z komise, včetně těch panterů, potom to byly materiály, které šly tuším do rady, pak je usnesení finančního výboru zastupitelstva, to jsou kompletní ty střeva. Jo, tady Jaroslava rozbrojovala 15 tisíc, 12 tisíc, to jsou usnesení těch finančních výborů a bylo to hlasováno v radě, kdy je to do 50 tisíc kompetenci rady. Tady hlasujeme pouze o římské jedničce a římské dvojice, to znamená 250 tisíc SK Lužiny. Tak paní Bondarenková se hlásí. Tak v tom případě se nabízí otázka, proč v těch komisích není zástupce opozice? Nebo pokud tam je zástupce opozice, proč tam není například náš klub? Jo, ke zvážení. Protože my máme zastoupení příliš malé množství výborů. Ve srovnání s ostatními, jak to bylo jedno minule. A pokud tedy my se vlastně nedostaneme k té informaci takhle podrobně, tak je to ke zvážení, že zda s tím trochu nehnout a pak ty problémy nebudou a může se to vydiskutovat už na té jiné úrovni a nebo si se to vrátit na zastupitelstvo. No já teda na to mohu říct, že zastupitelstvo jako v pozici, vy jako politická strana jste pouze dva, takže poměrově to tam nějak tak jako odpovídá, zase být asi úplně všude. Pan zastupitel Drábek. Já bych chtěl právě upozornit, že komise je orgánem rady a poprvé tato komise, když jsme se shodli, že je to dobré, aby tam byla zastoupena opozice, tak tam opozice zastoupena je.
a že se tam plně diskutuje, to vám myslím kolegové z opozice rádi řeknou. Nikdo tam nic netlačí násilí, nikdo tam prostě nikoho nepřesvědčuje o tom, co je špatně nebo správně. Takže pokud samozřejmě máte nějaký problém s tím materiálem, komunikujte se svými kolegy z opozičních stran, oni vám ty informace poskytnou. A pokud se obrátíte na mě, rád vám je poskytnu také, stejně jako pan tajemník komise, pan Vazulický. Tak, paní zastupitelka Bondarenková. Děkuji za informaci, že tam opozice zastoupená je, nicméně nám to nebylo nijak nabídnuto nikdy. Takže pokud tam někdo z opozice je, tak prosím o vyjmenování, jaké je procentuální zastoupení v komisích opozice a jaké kluby tam jsou zastoupené a podobně. No, můžeme toho zabrat víc. Děkuji. Tak, jako předsedající podle jednacího řádu mám dbát na to, aby diskuze probíhala vždy k jednotlivým bodům a k navrženému programu. Dovolím si konstatovat, že otázka členství v komisích není v tomto bodu nijak zmíněna, čili bych chtěl, abychom se opět věnovali žádost o účelovou finanční dotaci na zabezpečení sportu v Praze 13 pro SK Lužiny. Má někdo návrh, který byl legitimní, to znamená, proč tam není elektroinstalace, tak tomu samozřejmě rozumím. A má někdo nějaký návrh SK Lužiny ještě, tak samozřejmě diskuze dál pokračuje. Pan zastupitel Telota. Já jsem hodně nezamýšlel, tak spolu takové diskuze, beru to jako, že komise jsou uřízeny radě, určitou radě, takže se to vlastně zastupitelstvo tam týká, tak Mondo, který to pro mě končí. Děkuji, technicky pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den, já bych jenom reagoval na pan starostu, co tady řekl, ale na to z pana Trmonty, proč tam není ta elektroinstalace. Já, jako předseda finančního výboru, který sám za sebe říkám, že když si přečtete ten název materiálu, který je žádost o účelovou finanční dotaci na zabezpečení sportu, Praze 13 je skutečně jako elektroinstalace a různé videokamery, takže to není nic na zabezpečení sportu. Tak to na to vysvětlení, proč to tam není a proč jim ty peníze nedá. Děkuji. Dále do rozpravy, nikdo přihlášen, končím rozpravu, budeme hlasovat o 250 tisíci korunách pro Halácká Ružiny. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdrží. Pro 19, 4 proti, zdrželo se 8. Děkuji, návrh byl přijat. Bodem číslo 6 je udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2023. Jsou to normy nad 50 tisíc korun, které přísluší zastupitelstvu. Jsou zde předloženy v tabulkách jednotlivé programy, jednotlivé akce, na které navrhujeme, nebo respektive navrhuje dotační komise uvolnit finanční prostředky. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu k tomuto bodu uzavírám, budeme hlasovat pro zavření zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je prosím proti, kdo se zdržel. Pro 30, kdo proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7 je úprava účelu určení finančních prostředků za rozpočtu 2023. Je to vlastně obdobný materiál, jaký tady byl vyzván, to znamená rozšíření možnosti čerpání finančních prostředků 1 880 000 na služby související s družstevním bydlením a další právní služby. Ve schváleném rozpočtu to bylo příliš konkrétně na konkrétní projekt, kde se ukazuje, že ten konkrétní projekt má ještě spoustu nevyřešených věcí, čili je potřeba rozšířit ten účel na tyto finanční prostředky. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, pozdravím zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, nikdo proti, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Děkuji.
Osmička, personální změna ve složení správní rady sociálního fondu zaměstnavatele. Tím, že odešel do zaslouženého důchodu pan tajemník Mareš, tak navrhujeme pověřeného tajemníka pana Martina Šmíďa, aby místo doplnil sociální správní radu sociálního fondu zaměstnavatele. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Dalším bodem je technické zhodnocení nemovitého majetku, předávací protokoly k jednotlivým budovám, to jsou prostě investice, které se udělaly v jednotlivých budovách, zvedla se jejich hodnota, třeba určitě to dát do souladu běžný materiál, který předkládáme prakticky každé zastupitelstvo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. To je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Smlouva o zřízení věcného břemene, projekto, standardní materiál, se který bude řada takových materiálů, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Pravda je proti, jak se držel. Všichni pro, děkuji. Jinácká smlouva o smlouvě budoucí věcné břemeno se společností CETIN. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Prosím pro, proti zdržel. Pro, děkuji. Bod číslo 12, opět CETIN, služebnost je k inženýrské sítě. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Hlasujeme. Kdo je prosím pro, proti zdržel se. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 13, věcné břemeno se společností Pražská plynárenská distribuce. Otevírám rozpravu. Rozpravu zavírám. Kdo je prosím pro? Proti zdržel. Všichni pro, děkuji. Další bod, zřízení věcného břemene od Pražská. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zřízení věcného břemene, kdo je prosím pro, proti zdržel. Pro 30, proti nikdo se nezdržel, bylo přijato. Pod číslo 15 máme nabídku od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových na odkup pozemku zmíněného čísla. V zásadě jedná se o takovou bydličku na hraně centrálního parku. Ovšem pozemek pro nás nemá prakticky žádný význam. Teoreticky by se dalo uvažovat, kdyby byl bezúplatně, ale vzhledem k cenovým nárokům úřadu pro zastupování státu a využitelnosti pozemek pro městskou část, je to, myslím, nadbytečné, stejně tak se vyjádřilo i hlavní město Praha. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Budem číslo 16, úprava ceny na zřízení věcného břemene a služebnosti. Tam upravujeme ceník, inflace jde nahoru, ceny jdou nahoru, čili i my jsme si udělali průzkum na jednotlivých městských částech a chceme upravit směrem nahoru náš ceník za věcná břemena a za služebnosti, vlastně za to, co jsme tady schvalovali teď ty materiály předtím, tak příští by bylo plenovací, pokud bude schválen. Otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat za zmínku zákonného signálu. Prosím pro, proti zdržel se. Všichni pro, děkuji.
Dalším bodem je žádost o svěření pozemků zmíněných. Vlastně jedná se o současná hlídaná parkoviště na území městské části Praha 13, kde v minulém volebním období hlavní město vypovědělo smlouvu se soukromými provozovateli, dala ty parkoviště pod technickou správu komunikací. My jsme se k tomu nijak nevyjadřovali, my jsme byli osloveni, nicméně po převzetí technickou správou komunikací se nám množí stále stížnosti od klientů těch parkovišť, ať už se týká, zimně se to týkalo zimního úklidu, umisťování tabulek těch jednotlivých vozidel provozu parkovišť. Musím říct, že je tam diametrálně vidět rozdíl v svěřené péči, kdy TSK to nedělá, rozhodně to dělá hůř, než to dělali tady předtím, proto žádáme o svěření těch pozemků s tím, že bychom chtěli na parkoviště případně svěření provozovat sami, respektive ne my sami, ale vypsali tím výběrové řízení na provozovatele, abychom měli přímý vliv na provozování těch parkovišť. Takhle dostáváme pouze stížnosti a odkazujeme na TSK, což není úplně nejlepší způsob, takže to můžete na to mít aspoň vliv. A samozřejmě nezajímavou složkou je finanční rámec toho, to znamená, že by si byli příjemci toho parkovného. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Budeme hlasovat za znění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Zpráva o plnění usnesení předkládá předseda kontrolního výboru. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Mudák, předseda kontrolního výboru, máte slovo. Dobrý den, já bych chtěl konstatovat, že všechny úkoly uložené zastupitelstva byly splněny. Děkuji, pane předsedo. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Vedu jsem to do proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Další bodem jsou dotazy na interpelace. Já možná bych chtěl na začátku tohoto bodu informovat, možná už předejdu možná někomu dotazu. Za prvé, jak jsem avizoval, do důchodu odešel tajemník pan zastupit pan tajemník Mareš. Dohodou z jeho strany on chtěl odejít do důchodu. Bylo vypsáno výběrové řízení na tajemníka, zároveň bylo vypsáno a uzavřeno výběrové řízení na vedoucího ekonomického odboru, čili toto všechno normálně zařadně běží, to informace pro zastupitele. Ve výběrovém řízení na ECO byl vybrán jeden z uchazečů. Na tajemníka probíhá výběrové řízení, které teď budou zavíráno a budete samozřejmě informováni o výsledku, to je informace. Tak, dotazy interpelace. Máme někoho, pan Zeman. Dobrý den, první interpelace. Ministr vnitra rozhodl, že nám zruší dvě pošty ze čtyř, což si myslím pochopit pro Butovice i Lužiny a tam se, což je to dělá pro domů Praha 13, nějak tak po počátku, protože to všechno utichlo. Druhá věc, na velký hrdě sídliště probíhá instalace nových kabelů, už tam jsou jednak tam hověcí rozkopané a taky řada chodníků je rozbitá, už hodně bylo a nic se neděje. Takže to bude nějak popohnat. Nežíte si lidi nadávají, děkuju. Vezmu to odzadu, pokládka těch kabelů, včetně nových lamp a možnosti připojení elektroautomobilů, probíhá v rámci technologického procesu podle plánu, tak jsem byl informován. Ohledně pošty, já už jsem to někde zmiňoval, zmiňuji to znovu. Za prvé, vláda České republiky rozhodla o tom, jaké pošty a v jakém počtu budou zrušeny. To usnesení je nevratné.
jediná možnost, jak se mohla městská část a jednotlivé městské části, případně města, se vyjádřit, bylo, jestli když u nás se ruší 4 pošty ze 2, které budou zrušeny a které zůstanou. Toto jsme nechali plně v kompetenci České pošty, protože oni si udělali tu analýzu a nechtěli jsme rozhodovat, ani jsme se necítili dostatečně kvalifikovaní na to dát palec nahoru nebo dolů u jedné pošty, od druhé ne. Navíc se ukázalo tady tu logiku pro Českou poštu, ty dvě uzavřené měly z toho důvodu, že obě sídlily v soukromých domech, jedno ve společenství vlastníků, druhá na Lužinách v soukromém objektu. Jediné, co jsme mohli udělat, že jsme tak jako řada jiných starostů protestovali, ale to bylo tak všechno. I s tím výsledkem, že žádná pošta v celé České republice nikde nenavýšili, nebo nezměnilo se to usnesení vlády. Pošta Partner by to neřešila z toho důvodu, že ta nemůže vykonávat právě ty nejdůležitější věci, které od České pošty čekáte. Dala by to zase jenom výdejna balíků a příjem listovních zásilek. A ty věci, co jsou nad to, od checkpointu a podobně, ty by to nemělo. Udělali jsme před minulý týden ze zástupci seniorů, kteří měli zájem, a ze zástupci tělesně postižených seminář s Českou poštou tady v radnici, tady v zasedacím sále, kde oni od České pošty byli informováni tělesně postižení o tom, jakým způsobem bude přístupná pošta v Hábově. Projeli si to, jak je ta bezbariérovost, s tím, že tam byly ještě nějaké připomínky k tomu, bylo to docela důležité a Česká pošta se k tomu postavila poměrně čelem, udělala nějaké úpravy, které byly potřeba. A zároveň byli jak naši seniori, kteří měli zájem, tak tělesně postižení informování o možnostech různého dálkového připojení, vyřizování těch věcí přes síť, přes internet a zároveň i o možnostech návštěvy zástupců České pošty v domově tady pro tělesně postižené, případně objednávání se na určitou hodinu, protože to je vaše dotazů, které jste měl. Tak, dále se hlásí paní zastupitelka Bondarenková a pan zastupitel Krejčík. Děkuji. Z rady rodičů základní školy Bronzová zazněla žádost o úpravu dopravní situace u základní školy, tak aby řidiči nemohli nadsouvat na přechod. Zejména ráno je tam nebezpečná situace a to řešení by mohlo být buď retardér nebo změna dopravního značení. Prosím rovněž o prověření dopravní situace u dalších škol. Sice tam jsou strážníci městské policie, ale ani to není dostačující ve chvíli, kdy se rodiče snaží dostat děti co nejrychleji do školy. Já bych k tomu přidala, to byl ten podnět z té rady rodičů, já bych k tomu přidala, že co se týče mého osobního pozorování, protože my jdeme tam na hodě, tak možným řešením by také bylo, kdyby samotná ta škola umožnila dětem širší časový prostor, kdy se dostat do té školy, protože teď na to mají v podstatě jenom 10 minut. 4 hodiny to už je v podstatě se sankcí. A ty rodiče prostě spěchají dál do práce a opravdu ta situace tam nevypadá dobře. Já vím, že městská část to už mnoho dělala. Je super, že tam stojí ten strážník městské policie a i na dalším přechodu, ale prostě ta situace pořád není úplně ideální. Je na zvážení, zda retardéry nebo jiné dopravní značení, ale možná by bohatě stačilo opravdu rozšířit ten časový prostor. Takže to je jeden dotaz. A pak druhý dotaz k nižšímu tlaku v domech. Tady na Praze 13 speciálně v panelácích. Už je to nějakou dobu po těch větších haváriích. Objevilo se to nejenom u metra Lužiny, ale třeba i na Velké ohradě. Tady zdá se, že to je, že jde o širší problém. Teď v červnu budou odstávky vody, při kterých by to třeba mohli řešit teplotu. I když je možné, že se to týká spíš studené vody. Budeme to řešit i ve směru na magistrát, ale chtěli jsme, aby to tady zaznělo.
Já teda se přiznám, teď se bavím s kolegama o něto tlaku, kde jsme nezaznamenali žádné stížnosti nebo něco, jo, máme. No to jo, ale jako stížnosti na radnici, jo, takhle to myslím, tlak možná je snížený, ale já to slyším třeba poprvý teď, jo, ale myslím si, že tohle je zejména v kompetenci společenství vlastníků, kteří by měli toto řešit a my jako radnice určitě podpoříme to, aby PVSK nějakým způsobem na to zareagovala, ale ty smlouvy, které jsou přímo mezi společenstvím vlastníků a PVSkou nebo PVKčkem a tam do toho těžko nějak vstoupíme, ale jako zeptám se na to, to jako asi určitě jo, tady s kolegyní se nebavíme. Tak to je jedna věc. Druhá věc, co jste se ohledně té dopravní situace u školy, to je pan místo starosta zhradit, nicméně já se rozhodně nepřikláním k tomu rozšíření možnosti nebo času, kdy děti mají možnost chodit do, jako přijít do školy. Když se začíná v 8, tak tam žijou i v 6, třeba, jako, no, když to zjednoduším. Ale prostě ve 8 se začíná u toho, nebo v 9 se začíná. A jako je to, já mám 3 děti a do školy jsem je jako taky vozil, takže tady bych žádný benevolence moc nedělal, jestli třeba, jestli to tak myslela, nevím, nechci vás vkládat něco do úst jiného, ale na pan místo starosta omeněte těch retardinů a toho, protože to řešilo. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Tak velice krátce, my jsme se tou situací zaobírali velmi podrobně, nicméně je tam říční žrapování, na kterém by nikdo neměl parkovat, bohužel k tomu dochází. Městská policie tu situaci řeší tím, že tyto případy pokutuje samozřejmě. Městská policie je přítomná ráno při nástupu dětí do školy na tom přechodu, zajišťuje bezpečnost těch dětí, takže já tam v podstatě žádný velký zásadní problém nevidím. Všechno je v souladu se zákonem, tak jak by to mělo být kvůli bezpečnosti dětí, ale asi neovlivňujeme to, jak se řidiči chovají, to vychovávat asi nebudeme, my umíme vychovat do školy, takže za nás ta situace tam není tak tragická a myslím si, že je bezpečná relativně. Samozřejmě na zvážení všech rodičů, jestli povezou těch 100 metrů od svého baráku to dítě autem do té školy ráno, tam si stopnou do fronty a na tom okruhu záleží se otočí a jedou zpátky. Vlastně některý ty rodiče samozřejmě péčí o své dítě přehánějí, ale je to každýho věc a každýho odpovědnost. Děkuju. Zastupitel Krejčí, protože zastupitelka Bondarenková. Děkuji za slovo, dobré dopoledne. Já bych rád svému dotaz, který trápí především asi komunitu rodičů tady na Praze 13. A proto patří, že to nebude problém jenom naší městské části, a to je nedostatek pediatrů, respektive jejich kapacit, protože pokud mám správné informace, tak buď jeden nebo dva pediatry u nás skončili a není za ně aktuálně náhrada. Tak bych se rád zeptal minimálně teda pro veřejnost, zda městská část dělá nějaké prostředí pro to, aby jsme ty pediatry přilákali, vytváří nějaké pobídky a tak dále, případně si řeší tu situaci nějakým suplementem v jiných částech městské třeba. Děkuji za ten dotaz. O té situaci víme. Chtěl bych upozornit, že my jako městská část nejsme zřizovatelem ordinací, respektive doktorů, nemáme moc možností, jak konkrétní specialisty přilákat a přivábit. Ten problém je hlubší v tom, že pediatrů je nedostatek z toho důvodu, že podle mých informací nefunguje nějaká ta přímo studium těch pediatrů, že to není ta specializace, která byla. Ale a pediatři odcházejí do důchodu. My ve chvíli, kdy jsme to zjistili, tak vypisujeme přednostně ty ordinace po těch pediatrech právě pro tu specializaci pediatrů. Z hlediska zvýhodnění ceny tam moc těch možností nemáme, protože by to byla svým způsobem nedovolená podpora, proč pediatr, který nám schází, má platit nižší nájem než psychiatr, kterých je třeba také méně. Ta situace v tomhle není jednoduchá, ale speciálně to vypisujeme právě pro pediatry. A nechal bych ještě doplnit pana místo starostu Zeleného, který ty nebytový prostory má na starosti. Děkuji. Tak ještě jednou, ta situace současně je tak, že
Jedna paní doktorka má sdílenou ordinaci s jinou paní doktorkou a ta jedna končí, čili ta ordinace jako taková zůstane zachovaná a v té druhé samozřejmě pan doktor má tu ordinaci celou, končí úplně. Tu ordinaci vypíšeme znovu, že chceme pediatra a u té druhé ordinace, kde je sdílená ordinace, se nám povedlo s paní doktorkou vyjednat, že by ukončila svou praxi jinde, mimo hlavní město Prahu a soustředila by se ta, co teď má půlku ordinace, ale to bude jako komplikovaný, by se soustředila tady na Prahu 13 a převzala by zřejmě i klienty z paní doktorky, co odchází, tu by mohla napracovat, že by údajně by tady byla celou pracovní dobu a docházela by jinam. Čili už budeme shánět jenom jednoho lékaře. Jinak mimo jiné, my jsme v jednání, nebo specialisty pediatrické jsme tady jednání řízili i tady na Butovicí, kde to má ten vlastník je pan Zavalianis, který mimo jiné včera otevíral tu psychiatrickou kliniku v Berouně, vlastní nemocnice Hořovice. A neřeknu asi nic tajného, že chce otevřít novou polikliniku proti bezpečnostní informační službě v tom objektu nad Kauflandem, kde se prodávají automobily, tak už koupil ten objekt a měla by tam být další poliklinika, takže tam by byla také další možnost tohle z toho. Čili celkem jako snažíme se aktivně v tomhle z toho mít a víme o tom, že těch pediatrů je nedostatek a je to problém, rodiče píší nejenom nám, my jsme zřizovatelé těch prostor, ale píší na pojišťovny a píší hlavně na městu Praze, které taktéž tu situaci se snaží řešit. Ale obecně můžu říci, že pediatrů jako té specializace je opravdu nedostatek a prostě to nikdo nechce dělat. Tak, děkuji paní zastupitelka Modarenková. Velice stručně, děkuji za tu odpověď. K tomu dotazu z rady rodičů, upřesnění ohledně toho času, to říkám, to je jenom další podmět, protože vím, že ohledně té dopravní situace už se to tam udělalo hodně. Ale on teď tam bude nastupovat nový ředitel a třeba se mu zalíbí to prodloužit třeba o 10 minut a apelovat na ty rodiče. Jo, takže to je možné. Rozumím, a to je v kompetenci ředitele, my do toho vůbec nebudeme samozřejmě hovořit a je to skutečně na něm. Maximálně, když bude chtít něčem podpořit, tak to určitě uděláme. Pan zastupitel Vítek. Dobrý den, já bych se chtěl ještě vrátit tím kabelům na Velké Oradě, měli tam docela, jsem třeba nenalpat z toho, jak takhle strašila přestavba, tam funguje, to je hrozný, ale funguje to. Chtěl bych ale promluvat jednu věc, docela nás tam děsí, už teď situace na Velké Oradě je příšerná zkrachování a děsí nás to, že na každý lampě se vlastně plánuje navíječka. Vím, že my s tím celkem nic neuděláte, že to založil s magistrátu a všech ostatních, ale jestli by mohla radnice nějakým způsobem začít uvažovat o tom, že pokud na každý lampě budou dvě vyhrazená místa pro elektroauta, bude to fantastický příjem pro radnici s parkováním, protože tam bude parkovat kdokoliv, kdo nemá kde jinde zaparkovat. Bude to vlastně ta Velká Ohrada mě připomíná trošičku nabídku všem těm Berouňákům a ostatním, co sem dojíždějí, protože budou mít ti rankovaní většinou mají ty elektroauta, nemá to a ty letí Ohradě, co jsem koukal, jestli je tam jedno ze 100, tak je to moc. A my tam parkovat nebudeme mít kde, budeme parkovat někde jinde a ráno si sem přijel, tak jak je to tady před radicí, ráno si sem přijel, jak to zvenkovat, zaparkuje si na vyrazeném místě a my sám nedostaneme. Takže jestli by bylo nějakým způsobem možný, než se rozjede ta elektrogramotnost řidičů nás a rezidentů na Velké Ohradě, jestli by nemohlo nějakým způsobem zvýšit ze superstvo intervenovat u těch, kteří budou dělat ty vyrazené místa u těch lamp, protože to doopravdy každý pátý místo, co bude vyrazený elektroautu, mám už tam nevejde nikam. To je ale mě všechno děkuji. My, pane zastupiteli, v zásadě naprosto souhlasí. My právě už takhle. Teď je to tak, že ty lampy budou připravené na to, že do budoucna by mohly sloužit i k nabíjení. Aby se to nerozkupávalo znova, tak bude tam ta kapacita, ale nebudou tam ty štekry ještě, jo? Nicméně asi se dá očekávat, že do budoucna, jestli se rozšíří elektromobilita nebo ne, to já prostě nevím, každý měsíc je to
je to jinak a řekl bych, že ani zástupci Evropské unie pořádně nevědí, jak s tím zacházet. Tak pokud by se to mělo takto rozšířit, že budou mít na Velké ohradě, že budete mít všichni na Velké ohradě elektromobily, tak v zásadě není problém, protože to tam namalujeme všude. Ale ona ta situace taková asi úplně není a v dohledné době nebude. Proto my, tam kam zatím vidíme, brzdíme to, aby tam byly vytvořena místa pro elektromobily, když tam žádná elektromobily není, když tam žádný nejsou a nebudou tam ani ty nabíječky. Jo? Takže to je tato věc a obecně lze říci o parkování na Velké ohradě, to je evergreen, ono fakt už není jako kde tam udělat ty parkovací místa. Výjima jediného prostoru, který je mezi Vojčatama na Velkým ohradě a Velkou ohradou, tak v tom prostoru, v tom travnatém, ale tam je to prostě o penězích. Je to o penězích z magistrátu nebo z jiných zdrojů. Jsme rádi, že se podařilo tady zrealizovat za magistrátní peníze na parkoviště pro klienty a zároveň Park and Ride v Petržílkovní, který se bude umírat tenhle týden. A máme samozřejmě připravenou možnost ještě na Lukách, kde bychom chtěli stáhnout právě i řidiče, kteří využívají nebo by měli využívat Park and Ride, aby neparkovali právě po sídlišti i mimo Pražští. No a to samé se nabízí na Velký ohradě, ale je to prostě o penězích a na to zatím nemáme. Pan zastupitel Vítek ještě. Ještě jednou k té Velké ohradě, k paní kolegyni Hradníkové. Plně souhlasím s váma, jako se starostou, s péčí o děti. S dětma dělám hodně moc celý život a to, co dneska přivádějí rodiče, je šílenství. Ty ekomatky a ty, které navážejí na Velkou ohradu, do třech škol, děťátka. Velká ohrada je ráno okolo 8 hodiny vlastně neprostupná, kde každá matička veze jednou děťátko do amerikánské školy nebo do jedné nebo do druhé. Ta situace před těma školama je příšerná, to úplně souhlasím, a dělají se zase jenom rodiče, což je příšerný. Jediná věc na Velký ohradě, kterou bych ještě doporučil do dobré školy, chybí tam přechod vlastně ze Zora ze sídliště dolů na školu na Klauzovu, tam škola nějaká barvička a podobní školka a jsou tam studi dolů, ten přechod tam není a jenom za tu dobu, co tam byli já, byli tři děti tam byly přijetý. A někoho to celkem národ nezajímalo, tak to je proti jen z té věci a už končí. Děkuji. Parkování nebude, to je mě díky. Pane zastupiteli, když tak s panem starostou Zeleným ohledně toho přechodu a tam s těma ekomatkama a to se pak dohodneme, jestli nechcete stoupit k nám do klubu. Děkuji. Tak, dále do dotazové interpelací. Nikoho přihlášeného nemám do různého. Nevidím, čili končím dnešní zastupitelstvo, uzavírám ho a užijte si. Jo, v termíně zastupitelstva máte tady před sebou, tak si to dejte do svých diářů. Užijte si léto ve zdraví, v pohodě.